Jdeme furt na vejlety, aby viděla, jak to tady vypadá v Irsku. No, nádherně, nádherně. Moc hezky tam, podívejte se, co je. Já ti to všechno nahraju na kazetu, aby měla doma. Aby se měla doma. To fakt je. Ne? Kam jdeš? Ty ještě mi uplaveš, člověčku. Ne. A barat. Ale mámo, to je dobrý, když si opláchneš, to je úplně výborný, ta voda. To je fajná ta voda. No ale to je to víčko. Tady Alinko. Tady je víčko. Já to dám mámě. No. Tam jsem ti chtěla, ale úplně jsem mokrá. Tak Alinko, to víčko. Kala, ola, Čaj, jak si zakryj tuto. Odkryješ, jak je to pěkné, more. Ty ta máma. Tak je to pěkné a neukážu to len tebe. A ty se můžeš podívat na čo chceš. Někde má tamhle kamera, hej. Teď jedeme do Dingle, tady to je u cesty. Projedeme tady ty hory, kolem hor projedeme ty hory tamhle dozadu a tam už je město. Jdeme na loďky, máma pojede sama s delfínama, podíváme se tam, půjdeme se podívat do toho. A kada čudo, čisto slivovica, Jožo. Odahým čisto slivovica. No to je nádherné. Co ukážu, dečku? Přesně si to vyfotil tady u toho. Co je to šel? Jak Esmeralda, za mladá. Ty kanál úplně schovalte.